Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem si připravil takový porovnání dvou kamer. Tady ta menší, to je GoPro Black Mini 11. A tady na tu natáčím normálně videa, co jste doteďka viděli, to je 9 Black. 9 Black. A chtěl bych vyzkoušet dva záběry. Jeden z téhle kamery a druhý z téhle. A chtěl bych, abyste mi řekli do komentářů, kde bude lepší obraz a hlavně asi i zvuk, protože si myslím, že tahle by mohla mít lepší zvuk, když ji mám vepředu na helmě. Jo, takhle přichycenou. Právě, že tahle má držák právě takhle ze zadu a ještě ze spoda. A tahle ho má jenom ze spoda, takže ji musím vozit takhle. A tady to má právě asi repráky. Nevím, jestli je to vidět, tady vzadu. Tak by to mohlo být líp slyšet, tak si to vyzkoušíme a uvidíme. Prvé zkusím tady tu novou. Tady se projedem s tím, uvidíme no, jaká bude lepší. Když tak buď mikrofon ještě k tomu, anebo zkusit ještě novější, no, uvidíme. Tady takhle se strojem. Tak jo, tak si to jdem vyzkoušet a první uvidíte tuhle kameru teda. 11 Black Mini. Ukážu vám i cestu dolů. Nadáme si rukavici na 100%. Otočíme klíček. Fuj, to jsem to zase umyl. Natlačený čerpadlo. Hopla. Háčko. Jo, tady je cesta nahoru, už jsem ani neviděl. To je hustý. Co to je? Ale to letám, nebo? Oha. Otočíme to. Tady si to poparkujeme. Ještě vám to tady trochu ukážu. Zatím pořád točím na to GoPro 11 Black Mini. Jo. Takže tak.
Můžete jej nešlápnout do nějakého výkalu lidskýho. Asi ne, ale lidi. No jo, takhle to tady vypadá. To je masakr, jak je to monstrózní. A tady by se ještě dalo krasit. Ale nemůžem. Škoda. Takže já jdu teďka na lavičku. Takže ještě taková vsuvka, jo. Teď jsem natáčel asi 21 minut na tuhle kameru GoPro 11 Black Mini a má 39%. Což jsem čekal, že to vydrží trošku víc, no. Tak uvidíme, kolik vydrží tahle. Takže jdeme teďka tuhle nahodit. Takže zatím. Čau. Takže bychom to měli mít takhle, jo. Trošku jsem si tady s tím hrál, takže máme 90% baterky. Jak mi to nefakčilo, tak uvidíme, kolik budeme mít, až dojedeme zase na tu lavičku nahoru. Natáčíme ve 4K 50 snímků za sekundu. Máme všechno? Jo. Tak. Vyzkoušíme. Ještě se kouknu na pohledy, takže já zepnu na chvíli. Takže to máme plus minus nastavený. Kamera bliká. Takže se to natáčí. Takže to jdeme zkusit. Teď by měla být možná nějaká změna. Změna v tom, že byste mě měli buď líp slyšet, anebo mě slyšíte zase na hovno, no. Takže tak. Takže teď jedu celou cestu nahoru a uvidíme, která kamera je lepší. Jakou si máte koupit a jakou si koupit nemáte a jakou já vám použiju a jakou nemám používat. Takže
jsem na to taky zvědavý. Ty blázne, jít na svůj kokote. Nebo zabít mě tady chtějí na cestě. A to zrovna točím porovnání kamer. Takže byste z toho měli pěkný hovno. Ale zima je solidní, jako no. Teďka zase bylo hnusně 2 dny. A je to brutální zima, ale příští týden by měl být zase 18 stupňů, takže paráda. Ať můžeme vydávat ty videa, ať je tam můžeme střílet jedno za druhým prostě. Boně. Láká mě to tady strhnout z toho lesa. Ale dneska točíme video o porovnávání kamer, takže zase příště. Musíte přijít příště zase na další video. Nemůžu vám všechno naservírovat hned, takhle, i hned, teď. Pak byste viděli všechno a už je to ztrácelo smysl. Jo, tady bude lepší společníčko. Tady čekáme, že na nás vybavne auto.
krásný dopad a z té střechy by tam šlo pěkně dropnout na kole. A já jsem jezdil na kole, skákal jsem jak blázen a vždycky přemýšlím na takový materiál. Ale bylo to takový rider. Jsme tady děcka. Skoč tam. Brzdu. Cíp. Tak jo, no. Takže tady bychom to mohli ukončit. Ježiši, tady aspoň svítí. Takže jsem rád, že jsme točili další videjko a uvidíme se u dalšího videa. Takže se mějte. A ještě malá vsuvka, tady vidíme GoPro Hero 9 Black a tady 66%. Takže ta 9 vydrží víc. Jako baterka. To je hustý. Tak jo, tak u dalšího videa. Mějte se. Čau.